Pokud se ti video líbilo, budu moc rád, když hodíš like, dáš odběr a určitě zaškrtneš zvoneček, aby ti neuniklo žádný nový video, protože YouTube zase nějak jebe. Čus, lidi, já vás tam další videa. Dneska tady máme YouTube Tycoon v Robloxu. Jsem to docela poměrně dost zvědavý, jak už můžete momentálně vidět, tady nevím, proč ten button, ale je to jakoby prostě v nějaký krabici, no nevím, nicméně dneska tady teda máme, že můžeme mít prostě svoji vlastní továrnu na YouTube, což jsem docela dost zvědavý, nebo poprvé spíš, jestli to náhodou není, a že prostě budeme mít svůj vlastní kanál nějak takhle, nevím, jsem na to docela dost zvědavý, tady dáme Let's Begin, nebo počkat, mám na to kliknout, nebo já nevím, nebo si sednout na to, jo, já jsem si radši lehnul, aha, touch the table to collect cash, aha, počkat. Tak to takhle tím pádem ne, autocollect, jo, já sakra nevím, jak se to tady hraje, teď nás to úplně nějaká novinka. Nebo když tady prostě seženou tady tyhle ty červený buttony, tak z toho bych měl nějaký věci sebrat, nebo já nevím. Protože jsem tady před chvilkou sebral takhle ten červený button a když jsem ho sebral, tak jsem z toho měl nějaký cache. A teďko to sebrat ani nejde, no tak mi to sakra jako vysvětlete, co mám jako vůbec dělat. Okej. Asi se to před chvilkou nějak jakože seklo, protože teďko momentálně tady jako už můžeme normálně dál jako brát, takže tady tohoto ta krabice tím pádem jakoby z toho budou prostě, tady jsme si jako postavili ten conveyor, že jo. A tím pádem teďko jako zdarma můžeme koupit ještě tohle, jasný, už to momentálně teda chápu, k čemu jsou tady tyhle ty tlačítka, nevím, proč to předtím momentálně nešlo, ale stalo se, tady to nějaký amazing, takže to bude určitě za robuxy, ale tak 50 robuxů, jo, to berem, pohoda. Dobrý, máme to. Dobrý, mám teda 600 doláčů jenom z toho, že jsme právě sebrali tady tyhle ty červený buttony. A právě vám to nějak seklo. Ty krásové, čučte na to. To jsou vážně, že vyrábíme prostě takhle tyhle ty buttony červený, který prostě vám skoro přijdou, jakoby, když máte 100 000 odběratelů. Nicméně to je husí. A autocollect máme zapnutý, takže super. Peníze nám normálně chodí takhle na účet, super. Double cash a double tohle to můžeme koupit a to momentálně teďko nechcem. Další konvejer tady koupíme. Ne, vos to zase seklo. Mi neříkejte. Vos to vážně bude sekat ten server. Je vážně špatný tohle. Ok, připojil jsem se teda na jiný server, protože ten nebude nějak lagoval. Nicméně tady už můžete momentálně vidět, že se to načetlo, ale zároveň je super, že prostě vy prostě si tady tím projdete a hned automaticky se vám to načte, protože tahle ta hra se automaticky ukládá, což je super. Takže já jsem fakt jako rád, že to je to takovýhle automatický ukládání. A no, dáme se teda do toho, já mám teda momentálně 1000, takže bychom rovnou mohli tady koupit, hele, tady mám nějaký upgrade rovnou, takže super, budeme stávat víc peněz. Tady máme za 5 kg silver YouTube button, budeme, ten mám doma, ukáž mi, jak vypadá, ukáž mi, jak ho vytváříš, no, nevypadá vůbec špatně, dobře, za $800, kolik mám, 849, tady bude gold YouTube button, dobře, za 1000 rainbow upgrader, dobře, tak to beru. Ale škoda, že taky není taková ta klikačka, že bychom mohli normálně klikat a měli bychom víc peněz, no. Nevadí. A 1000 a to bychom měli mít, super, a dáme tady ten upgrader, dobrý. Tak, co tady teda máme dál, co tady můžeme teda kupovat, zároveň když držíte shift, tak máte i jako rychlejší chůzi, což je taky super. A za 550 yellow rock, dobře, kupujem. A, takovýhle kobereček hezký. Tak, first floor walls za 150, to bereme, teď už kupujeme nějaký, poprvé, co jsme možná před chvilkou, no, možná byste to neviděli, já jsem se na to koukal, ty patra, pater by tady měl být strašně moc, takže se máme na co těšit, protože bude tady toho vážně hodně moc. Koupíme si teda asi další patro, protože koukám, že tady můžeme mít jenom tohleto na začátek, což je docela špatný, je toho málo, ale tak určitě toho bude víc. Potom nahoře, takže se máme vážně na co těšit. 150 Beggar Weapon Case, Speed Coil, tohleto, to nevím, co v tom je, ty krásy, to je Gravity Coil, ok. Co je tady dál? Stairs za 900, že tam už někdo bojuje, ty krásy, už to slyším.
Za 900, hele, dáme si 900 a dáme si z té stéry a second floor za 1500. To máme za chviličku celkem, musím říct, ještě tady koupíme YouTube crates. Co hustý, se mi líbí. OK, takže počkáme chviličku a koupíme si teda to další patro. Já doufám, že potom budeme vydělávat jako daleko víc, jo. Jak už to tam jede teďko. Docela to dost rychle jako jede, jo. On by to chtěl trošku možná větší upgrade, ale no. No, co se rád dělat. Tak, máme teda druhý patro. Což je super. A měli bychom si koupit ten konvejr. Ten je teda za 1100. Že to je během pár minut. Co máme tady? Green rug za 1200. A tady jsou teda další stěny, jasný. Takže já jdu koupit ten konvejr rychle. Šup. Jenom takhle jeden, jo. Já myslel, že i z druhé strany bude, tak možná se to potom ještě odemkne. Dobře, Diamond YouTube Dropper. A ten YouTube Dropper, teda ten Diamond, tak ten si dává za 50 milionů, co teda vím. A ten má, myslím, že snad jenom PewDiePie, teda pokud vím dobře, no. Nicméně, jdeme ho tady teda vyrábět. Ukáž, jak bude padat dolů. Bude padat? Nebude padat? A, už jde. Super. Rainbow upgrader za 1600, to je taky podle mě během pár chvilek. Conveyor tady další za 1300. A, 1600, super. Počkáme si na ten conveyor další, protože já jsem, jak jsem to říkal, bude to ještě teda z druhé strany, no. Jako, jsem rád, že to bude z druhé strany, aspoň bude tam to vydělávat peníze. 1700 máme, dobrý. Kolik to stojí teďko tady? 1500, ruby YouTube dropper. Nebo nedává se ten rubínovej za těch 50? To vím, že nějaký ten speciální dávali PewDiePieovi, nějaký takový ten červený, obrovský, že jo, takový ten fakt jako ruby. No nevím, je to možný, nevím, teďko fakt, nebo za 25 milionů, nebo ne, já jsem blbej, ten diamantovej se dává za 10 milionů subscriberů. Za 1 milion je gold, a za 10 milionů je ten diamantový, a ten rubínový teda je za 50 milionů asi, no. Nicméně. Máme teda dost peněz už teda, takže můžeme normálně tady kupovat všechny možné věci. Tady teda Advanced Weapon Stand, ten asi jako dneska používat nebudem, já teda jako moc asi válčit tady nebudu, mě to vždycky nějak extra moc nebaví. Tyka, co ten tam pojede, jsem to načítá, ne? No, zároveň tím pádem, když tady jakoby je i ta možnost toho načítání, tak jako my budeme asi tohleto. Tuhletu minihru točit na víc dílů, takže určitě se máte na co těšit, že bude jako další díl z tohohle. No, a koupíme teda další věci tady. Crate zase. A USA YouTuber stand, aha. Jo, aha, nebo jí speciální takhle ty, nějaký sošky jejich asi. Šup. Windows, kde už rovnou můžu koupit nějaký další YouTuber stand. A to je polský ještě k tomu, ty krásu, aha. Doufám, že teď třeba budou český, to by bylo zároveň super. Další schody jsem chtěl koupit už teda. Šup, YouTube crates. Jako, zatím se mi to líbí, zatím to vypadá zajímavě. Jo, koupil jsem ještě ty světla tady, jsem předtím nekupoval. Underdoor bych si měl koupit, protože nechci, aby mi sem někdo les. YouTube crates, UK, tak pozor. Dan TDM, no to já jsem úplně totálně čekal. Dobře, ale počkej, to není? To není ten TDM, ne? On má takovýhle gold skin? Jsem nevěděl teda, ale dobře. Ethan. To se mi líbí celkem. Počkej, ne, já si dám tady tohle. Krásně Dana teda. A za 1200 Shadow Lady, neznám vůbec totálně, ale dobře. Další YouTube creaty a Epic. Tady nějaký věci ještě koupím, ať už to máme taky z krku. Katana, jo? Hej, to chci vidět. Vypadá dobře. Dobře, tak teda jdem nahoru. Teďko tady to první patro už máme teda celý hotový, což jsem rád. Mám teda 4200 a měli bychom si koupit teda asi další patro už. Dobrý. Třetí patro máme. Takže rychle nahoru, potřebujeme ty další konvejery. Ale tady žádný konvejery nejsou! Počkat, ale jak to, že se mi to tady third floor a já ho mám dávno koupený, jestli se to zase nějak seká. Jestli se ten server, seknul se server, já to říkal. Dobře, tak co tady teda máme? Nether floor za 6000.
Orange Rock, Expert Weapon Stand, dobře, ale ten konvertej teda není, což je docela škoda. No, třeba si to ještě dál odemkne. Odemkneme si určitě dej další ty youtubery. Denise si dám teďko. Čušte na tu jeho kočičku. Guava Juice, neznám. Žádný takovýhle youtubera teda. Nevím. Dev Carlos taky neznám. Já teda na polský vůbec nekoukám vůbec. To je třeba dobrý skin. Ten se mi líbí. Takový čínský. What? To je kdo? Neznám vůbec total. Nevadí. Nakoupíme to tady teda všechno. Jo, tohle jsem teda vůbec v životě neviděl. A Russo Place taky jsem teda neviděl. Nevím. Jestli to vyznáte, tak to napište dolů do komentáře. Dobře, jdeme teda nahoru a zkusíme teda koupit, jestli se nám už teda odemknul. Ne odemknul, to je škoda. Další konvér jsem čekal, no a tak. Uvidíme, třeba se to odemkne potom, když třeba koupím tohle. Ne. Tak nic, no. Tak já si tady asi ušetřím teda 6000 a budeme mít teda asi další tohleto patro, doufejme, no. Ok, takže another floor. Jo. Ale za 7500 si musím koupit k tomu ještě schody. Bože můj, ježišmarja, takový zase částky, to je strašný. Ale kdyby tady byly aspoň ty konvejery, já bych právě potřeboval ten konvejer, protože jak mám potom vydělávat ty peníze, když nemám ty konvejery a žádný dropper, nic. Je možný, že teďko ty dropry ani už mít nebudu, což byl docela problém, ale já doufám, že budu. Prostě doufám v to. Doufám, fakt, že jo, hele, 7500, pojď. Dobrý, jdeme se kouknout nahoru, co tam máme teda. Walls. Conveyor! Yes! Je tady další conveyor, ale zase se to asi nějak googlo. Ach jo. No tady to vidím teda, super YouTube dropper za 13500, jo. Tady za 25000 už, hej, what? Jste normální? Kde mám brát tolik peněz? Fakt jako nechápu? Já mám 9500 a jsem rád? Dobře, tak pojď. Oh, a to teda vypadá dost hustě, tohle to musím říct. OK, dropni nám něco. Šup. Jo, to je ten normální, aha. Já jsem čekal něco lepšího, ale tak... Fajn, fajn. Tady ukám, že za dalších 13500 je red super YouTube dropper. Wow, zase 13500. Krása. No tak to teda berem, no, co se jako dá dělat. Další je teda taky za 13500, dobře. Jako, ty ceny jsou vysoký, ale tak jako je to lepší, než aby se ta cena furt stupňovala, jo, aby ta cena najednou byla 13500, pak 25 a 50, jo, to by bylo strašný. Ale za 25000 tady Rainbow Upgrader vůbec není špatný, jo, ten, já myslím, že za chviličku bychom si na něj měli asi vydělat, počkáme si nejdřív na ten další dropper. A budeme vydělávat celkem solidní částky, co koukám takhle momentálně. Koukejte schválně, 9,6, 8, takže takových 200 doláčů za to, že dáme jakoby jeden tenhle ten button, no ale tak jako co se dá dělat. Aspoň těch 200 doláčů máme, no. Dobrý, tak kupujeme na další tenhle ten dropper a to je teda asi koukám poslední, dobře. Tím pádem já už bych měl teda šetřit na tenhle ten upgrader a au, nějaký cápek. Ne. Zase nějaký kido, ne? To ježišmarja, a jak se sem vůbec dostal, když popravdě já mám jakoby zavříno? Jestli on má ten, tu gravity coilu? Nebo já nevím. Ach, bože můj, zase nějaký kido. No, nevadí, já teda vlezu zpátky přitom, než tam jako dojdu, tak já tady se beru ještě tady tenhle ten button. Viděli jste, já doufám, že jsem mi za to získal nějaký peníze, no nevím. Nicméně, vrátím se teda domů a lezeme rychle nahoru. Kouknu se schválně, 5x cash upgrader, makes you rich, kolik to schválně stojí, 500 a tady to 150, no tak na to mám kašlu, to je strašných peněz, to do mikrobuxu to dávat fakt jako nebudu, no takže jdeme rychle nahoru a tady tu ještě musíme nahoru, šup, dobrý bylo, tak 25 mám, nemám, ještě mám 23 000, co už bychom za chvilku měli mít 25, super, upgrader, yes, dobrý. A tady by měl být teda další asi, ne, upgrader, počkej, tak konvejer je někde tady, ne? No jasně, hele, dají další konvejer za 30 táců. Wow, dobrá cena. Ah, dobře, tak
No, tak asi budeme muset teď momentálně chvilku asi čekat a já půjdu asi tady dolů. Zvětším si tady ten floor, protože nevím, jestli to náhodou nebylo tím, že právě on tím proskočil. A Windows, dobrý, a to by bylo. Takže by tady neměl už normálně proskakovat, aspoň doufám. Tak, my teďko teda budeme čekat budeme momentálně. Protože nemám 30 tisíc a musím je někde našetřit. Aha, já už vím, jak se sem dostal. On se takhle přeskočil, má tady se úplně přiletěl. Můžete mi sakra říct, proč to ty kidi dělají? Že prostě, já tě musím zabít! Zabiju tě! Nevím, proč to jako dělají, nevím, prostě... Nepochopím. Aha, byli tady někde, super. Krása. Čemu ti to je, sakra? Fajn, máme teda 30 tisíc, takže kupujeme konvejer. A dalších 25 tisíc, vážně. Další YouTube dropper. Jaj, hej, ale tohle to už je vážně strašně moc. 30, nebo 25 tisíc a tady 40 dalších, Ježiši Kriste. No dobře, tak... Stavíme dál, no, zase čekám, no. Co mám dělat? Tak jo, mám 25 tisíc, takže, ou, oh, nějaký modrej. Vát, ukaž to. Ukaž, šup, rychle. Vyhoď tu kostku. Aha, to dává normální. Já jsem čekal, když už je tady taková ta modrá, taková svítivá, že prostě to z toho budou padat nějaký modrý svítivý. A vole, prdlajs. Vole, z toho nepadaj. Co děláte ze mě legraci, ne? Já jsem fakt čekal, že to takhle bude, no. Dobře, tak za 30 táců se nám tady odemknul teda další zase. Úplně ten samej a určitě tady vedle bude taky úplně ten samej, takže super, no a pak tady máme teda za 40 tisíc ten upgrader. Jo, no to bude ještě zajímavý. Nicméně, jak jsem teda říkal, já si myslím, že tohletu minihru bychom měli hrát asi na dvakrát. A asi už momentálně nastal ten čas, že bychom to mohli dneska doma takhle krásně ukončit. Udělali jsme 4 patra, co tak jako vím asi, takže to docela dost. Já tady teda ještě předtím, abyste neřekli, tak já tady nakoupím nějaký věcičky, koupíme si tady nějaký ty youtubery, Godendot, kanadský youtubery, ty krásou, Pink Sheep, ne, to je Pink Shep, Sheep, ne, Sheep, já jsem myslel Shep, nic. YouTuber Crates zase, už mám 10 tisíc, super, no. Expert Weapon Stand, to asi momentálně teďko nechcem, Singapur YouTube Stand, vážně, ze Singapuru, wow. Nevěřil bych, že ze Singapuru tady někdo takovýho něco bude, z Filipín, what? Ok, dobře, tak ještě světla si dáme, už nemám na světla ani peníze, aha. Co je tady z té druhé strany, to je z Holandska. Tak počkáme si chvilku, tak to berem. Schválně, kdo tady bude. Bur, bl, roblx. Vůbec nic takového neznám. Ale dobře, laser 1785. Nic mi jakýho neříká. On má bat, on má takhle ty dva na sobě. What the f? New Zealand YouTuber, ježišmarja, takový. A vůbec nikoho nic takhle neznám, protože bat. Log in HDI. What the fuck? Kdo to je, sakra? Kde tady je nějaký cápek? Shika Bambi Roblox. Nevím, neznám. Nicméně, tady máme další teda zbraně a tím pádem bychom měli mít jakoby další patro hotový. A příště se teda budeme zabývat tady těma konvejerama a určitě něčím jakoby dál, co bude nahoře. Takže se máte rozhodně na co těšit, nevím, jestli se bude ještě na další dva díly nebo na jeden, to se uvidí. Takže to bude vaše všechno, užívejte si zbytek dne a uvidíme se někdy příště u dalšího YouTube tajku. Tak jo, čus!